říkali, že nemají sběrku a tak někdo tady křiknul nahoru k šutru, tak nahoru k šutru, ale oni ho tady vpravo. Neviděl jsem kontrolu. Pavle! Se hlásí? Jo, no, to vypadá. Ondro, Tu jsem tam stála. Ale zase mátu, jo, to nechápu. To je to samý přijal. Když jsem, tak ona šla takto z vrchu a tady někde to ale. Jedna je v prdeli. Vůbec si nemáš? Ano, za to, že jsme naběhli tady ten vohy, když to vyhrál Zase dolů. jsi šel s někým, hele, vidíte, teď, že chodíš sám. No, ale to už pak zase si azimut. Jo, no. Jsme se odstupili. No, tady anomálie. 90 stupňů. Tady na Ostaši. 90 stupňů do Ostaši, takhle to řekne. Tolik není. Ale mě to vůbec ty šutry neseděly jako takový popisově, jakože to je. Dávej! Dávej ho! Ve všech médiích budeš. Myslíš, že mě porazíš víc? Na Borůvka. Já jsem měla 20 na startu. Bude takový velký a tamhle v té straně, ty. No, tam to. Ty máš Sonia. Pojď na